Faccio che io sono Giovanni. Solo te leo, solo te deseo. Tohle to je nejlepší věc, co jsem tady měl. Hej, hej. Ano, je to ta kukuřice. No tak a abyste neřekli, že nemáte nic ze sezdovky, tak teďka jedeme dolů a já vám to dolů natočím, takže jedeme. Takže jsme takhle tady a tamhle, já nevím, jestli to vidíte, tak tamhle dole je tam, kam my máme dojet a já doufám, že tam dojedeme teda, jelikož už je docela fakt zima.
Ok, teďka právě jedeme dolů. A myslím, že se tady nikomu z nás nechce, že jo? Myslím, nechce. Takže my... A tady je tady ta hora, tamhle ta. Okay. Takže, okay. Takže teda zatím okay. Asi čau a půjdeme... Ano, jo, no. Nejlepší. However, as I said, you don't even notice I'm on the wall, but I'm just looking up.